Kdo jsem? Popravdě jsem si tuto otázku ještě nepoložil. Ani nevím, jestli jsem schopen na ní odpovědět. Když se sám na sebe podívám, cítím se uvnitř stále stejný. Ať mi bylo 5, 10, 20, 30, stále se vnitřně cítím stejně. Cítě, beran, umíněnec, třídní šašek, neponaučitelný snílek, co si všechno musí zkusit sám. A kolem toho všeho je nabalených spousta romanů. Každý je jiný, v závislosti na tom, kde se zrovna nachází, kolik je mu let a co zrovna prožívá. Jinak myslí, jinak jedná, žije spoustu rozdílných životů, na věci a hodnoty pohlíží ze zcela odlišných úhlů. Prostě spousta prapodivných romanů naplácaných ve vrstvách přes sebe na tom jednom malém obyčejném klukovi. Jak se říká, člověk má dva životy. Ten druhý začíná ve chvíli, kdy si uvědomí, že má jenom jeden. A něco takového se stalo i mně. A proto pro mě není teď tak důležité, kdo jsem. To vím, cítím to, je to nepřenosné. Pro mě je důležité dostat se zpět k tomu klukovi. K podstatě, k jednoduchosti, lásce a čistotě. Postupně se zbavit těch romanů příživníků. Nevím, nakolik jsem úspěšný a jestli se mi to v tomto životě vůbec povede, ale nechci se bát. A přes všechny chyby to chci zkoušet dál a dál. I když chyby vlastně v životě nejsou. Jsou to jenom lekce a záleží na nás, co si z nich odneseme. A já se chci nakonec nestydět a říct si, udělal jsem tu vše nejlíp, jak jsem jen mohl. Roman Vojtek.